první várka, co jsme vařili, tak tam se nějak rozjebala co to Čerpadlo, myslím. čerpadlo, takže jsme tam museli kýblovat hnedka u první várky, to byla sranda. Pak jsme ucpali ve Friedlandu trubky kolovejma ořechama, který tam už asi 2 měsíce potom, až ještě, když rozebírali celý trubky tam. Já si to Diskuzi. nemyslím, že by to šlo, protože prostě jako tam musíš prostě konstantně varit velké objemy. A jako já bych se nechcela prostě skoznout do toho, že bychom začali varit prostě piva, které aby len proto, aby se prodávaly, by z toho byl nějaký ekonomický výsledek, co nejlepší. Jako to už potom to ztratí tu myšlenku v podstatě. Nás baví vařit. My byli schopni se nám vysmát za to, že je na našem pivě vařený u nich v pivovaru chyba. Jaké vaše pivo mělo nejvíc alergenů? Vy tam máte navzdory měkkýši, tam máte nějakou chybu. Ne, to není chyba, my to máme měkkýše, tam je sépě. Čili by tady někdo přišel, dal ti tady na stůl 20 milionů, řekl, vyřídím za to všechny úřady a tady máš 15 zaměstnanců, tak ty bys řekl, fajn, tak jdeme do toho, jo. Tak, přátelé, dobrý den. Vítám vás u dnešního dílu Osobnosti piva. Dneska tady mám dva hosty jednoho pivovaru, létajícího. A to Kubu. Ahoj, ahoj. A Týnu. Oba z Crazy Clownu. Čau, jsem rád, že s vámi můžu mít rozhovor zrovna tady ve vaší skvělé pivnici. Čau, my jsme rádi, že jsi přijel právě zrovna na naší pivnice, kterou si tady hledal a nakonec jsi našel, takže to je dobrý. Jo, poděkujeme, skvělé navigace v mém autě. No a tak samozřejmě první otázka bude asi, jak jste se k tomu vůbec dostali, protože si myslím, že tam musí zatím být nějaký příběh nutně. Protože udělat si pivovar, který jako létá, to je jedna věc, a udělat si pivovar, který má takovýhle piva, to je věc úplně jiná. Tak zkuste nějak tu historii popsat. Ty jo, historii, to jsem ještě nikdy neříkal. No, řekneš to ty, nebo já? Zkus to, Já jsem to máš to říkal. natrénovaný. Já jsem natrénovaný. No, bylo to vlastně jednoduchý v tom, že my jsme jako měli pivo rádi už předtím. Samozřejmě měli jsme ho rádi hodně a měli jsme hlavně rádi piva, které nejsou úplně běžný. Jo? Měli jsme rádi belgický piva, to jsme zjistili ta nejenom po naší návštěvě Belgie, ale naštěstí se dejí sehnat i tady, ale ne tolik, takže jsme si chtěli právě začít vařit nějaký tady ty speciály vlastně pro nás na začátek, protože nám to tady chybělo na trhu. A já jsem byl taky dost nespokojený z toho, že například, když jsem se někdy dostal k nějaký, kdysi z nějaký hospody měli borůvkový pivo a jsem se ho objednal, on nebyl borůvkový, on byl hnusný. Tak já jsem chtěl jako vaří dobrý pivo. Ne, mě tam vadilo to, že to bylo aromatizovaný. Já prostě, když jako vaříme pivo, tak chci, aby bylo prostě z toho, z těch surovin, které tam prostě jsou napsané. No. A ne, že to bude jako aromatizovaný tímhle nebo tímhle. A že tam vlastně jako to bude jenom pivo s nějakou příchutí. Ono hlavně v té době, jak vlastně jsme s tím začali, tak ten trh vzdělejka se nepodobal tomu, co je dneska. Takže jako... Kolik je to asi let? To je 5, no. Takže tak fungujeme šestým rokem vlastně. Šestým, no. Takže to vlastně na tom českom trhu pivnom to bylo dost tak jako jednotvárné velmi. No. Takže jsme chtěli vlastně přijít s něčím, co tu není tak běžné ještě. No. Takže... Čili proto se začali vařit různě zvláštní piva. Ano. Proto jsme dali se pivinkou do piva takový. No a vy máte za sebou jakoby nějakou pivní historii, která by vás potom jako i svedla dohromady a jako svedla k tomu společnému projektu? No, jsme pili, no. Hodně jsme pili, jo. To je jako... Čili to je vaše kvalifikace, že jste hodně pili. Tak, no, ale k tomu se prepiješ nějak, no. Tak ty si určitě pamatuješ, že jo, když jsme byli, když jsem ještě pracoval v pubu Dvou přátel, tak jsme tam zažili spoustu společných večerů. No, to byly pěkný večery, a no. Myslím si, že jsme jako tam oba dva ukázali, že pijeme, že jo. Umíme pít. Takže proto mít letající pivovar nejlepší průprava, jako hodně toho vypít, jo? Ne, lebo prostě to, už vypiješ toho veľa, pověš si, tak budem si robit vlastně, lebo to bude ekonomicky ještě. No, a tak mi teda řekni, proč vlastně většina Čechů si to pivo nevaří doma v tom případě. Protože jsou taky šikovní. Takže hodně vypít a být šikovný. To jsou ty dvě základní ingredience. To stačí, máš to. Samozřejmě to musí hodně, ty jako pivovarník, teďka bývalej vlastně, ne, no.
Víš, že prostě by si měl mít něco napito, že jo? A to, že umíš jako pít tady 20 ležáků za večer, ještě z tebe neudělá žádného člověka, co rozumí prostě obecně pivu, že jo? Nějak samozřejmě, že to nebylo jenom o pití, jo? My jsme oba dva, byli jsme ambasadoři plzeňského prazdroje, když ještě ten projekt byl živej, kde nás taky samozřejmě něco o pivě naučili docela dost. Bylo dobrý na tom, že to nebylo jenom o té Plzni, ale bylo to celkově jako o pivě. Dále to, že jsem pracoval já v hospodě a dostal jsem se díky tomu různě k vaření někde v různých pivovarech. Poprvé jsem právě, já osobně jsem byl vařit v Kloku v Počtejně. No a potom to je strašně zamotaný, prostě byly tam nějaký projekty předtím, já jsem ještě začínal to Čisté pivo CZ, u kterého jsme se vlastně my dva seznámili, že jo. Když jsem jako si myslel, že budu dělat takovýho pivního povrajcha a budu chodit po hospodách a říkat jim, ty to děláš špatně, ty to děláš dobře a takový. No, byl jsem velmi naivní. A jinak mimochodem zdravím všechny, co doteďka nevěděli, že čistý pivo CZ jsem byl já a chtěli mi rozbít hubu, tak čau. Dobře, takže Čisté pivo. No a co ty kromě toho ambasadorství a pití velkého množství kvašených nápojů? Tak... Ona je ty naskromná, ona hlavně tam, ona je super v tom, že umí vymýšlet jako a dávat dohromady chutě, jo? Což já v tomhle tom já nejsem. No to mě ale zajímá. Ano. Co to znamená? Nevím, tak jako to nějak vyšlo s tím, že já vím dobře varit teda. A nějak jako prostě si musíš mít na to talent, aby si věděl nějak vymyslet ty kombinace, které ti jako už v hlavě přijdou, že do seba zapadají. No? Vlastně my jsme proto i když jsme začínali varit ty piva, tak jsme si to nikdy neskúšali, prostě jako malé várky, protože tak nějak jako já jsem věděla, že to bude fungovat dohromady. No, no takže jako nějak s tím vlastně to celé začalo, jak jsme byli vlastně v Belgicku na výletě a tam jsem prvýkrát ochutnávala ty jako speciály, tak mi to přišlo úplně skvěle, protože to vůbec nebylo. Tak jsem si tak jako spojila jedno s druhým, že by to mohlo být jako fajn, prostě důležitý prostě tu jednu schopnost s nějakým koničkou v podstatě, nevím, že to tak nazvat, jako spojit. No. Čili dá se říct, že máte jako rozdělený role, že ty vymýšlíš ty kombinace těch surovin. Kuba přijde s tím jako, hele, uvaříme pivo z kvašeného uhoře a bude to super? Ono, nevím, ono to tak jako... Ty nás spíš vymýšlí právě jako, co do toho dáme, nebo co za pivo uvaříme a pak dám dohromady ten recept, jo, a uvaříme jo, to, takže... Jo. No a potom jako ty nám pak zase vymýšlí ty názvy, já jsem mi to jako fakt vymyslel minimum těch názvů, takže máme to jako fakt takhle rozdělený prostě. Tak to je super, takže se takhle doplňujete v té tvořivé dvojici, která má tady tyhle věci na starosti. No a kdy nazrala ta myšlenka, že potřeba si udělat vlastní letající pivovar? Protože jako asi byste se mohli vydat cestou, že budete vařit pivo doma, dávat ho tady kamarádům ochutnat, lidem, že to nikomu hospodu to nevadí, že jo? Ale letající pivovar to už je jako zase nějaký další krok a věci typu řezení skladů, sudů a tady těch všech hovadin. No. Co? Ne, tak jako my jsme jako, nevím, v podstatě to bylo tak jako spontánné, že to zkusím, protože on varil vtedy, začal varit v Brně. Mám jmenovat, ale... Jmenuji. Ale takže jako, když otvorili to JBM-ko, tak s Brnem začal varit. Zdravíme Bena. No a potom nějak to tam začalo trochu haprovat, tak jako... A mě sralo, že vlastně ty nápady, co jsme vlastně i ty nám tehdy říkal, nápady nějaký, co se do toho JBMka vlastně něčemu mě tam nepustili. Já si myslím, že to je moc šílený. Nevím, jako tam bylo spoustu jiných problémů, nechci to rozebírat prostě, ale každopádně prostě potom jsme si sedli doma na gauč a řekli jsme si, hele, tak co kdybychom zkusili jako spolu vařit ty piva, oba máme skvělý nápady a prostě chtěli jsme podnikat. Já jsem taky, máme vystudoval podnikatelskou školu, tak jsme to chtěli využít, všechny ty vědomosti, co jsme tam naučili. A jak si vybíráte ty pivovary, podle čeho jako určujete, v kterým pivovaru budete vařit? Samozřejmě chápu kvalita piva a dál? No, tak ono se to měnilo rokmi, no, nějak se to... No, se to všechno měnilo furt, každý od začátku, co vaříme, že jo, protože
Bylo to podle známostí samozřejmě. Samozřejmě první jídací kvalitu, to je, i kdyby to byl sebelepší kamarád, tak když bude prostě tam mít hnusný piva svoje, tak se stejně nebude starat ani o naše, že jo? Takže to je úplně jedno, ale nicméně první kvalita a po druhý prostě s kým se tak nějak známe, no. Potom, když už člověk je v tom biznesu díl, tak už má samozřejmě další a další známý, jak se to tak nabaluje. Pak jsme zjistili, že někde nám to nevyhovuje, pak se někde pohádali tam mezi sebou a my jsme byli na co? Alebo s námi. Nebo s námi. takže prostě tak nějak v různých, zase v jiných pivovarech zase měli problém, že tam vaříme taky věci, jaký vaříme. V některých pivovarech jsme úplně od začátku. Vlastně první várka, co jsme vařili, tak tam se nějak rozjebala čerpadlo, takže jsme tam museli kýblovat hnedka u první várky, to byla sranda. Pak jsme ucpali ve Friedlandu trubky kolovejma ořechama, který tam už je asi dva měsíce potom, až ještě, když rozebírali celý trubky tam. No. Ale že občas se to prostě přihodí, no. Občas zase někde nám řeknou, že prostě, občas někde to zase zdražejí tak, že už prostě nejsme schopni vyrábět pivo v takový ceně, aby si to vůbec někdo koupil, takže... No, celkově ty piva prostě jsou drahý a my to víme, jo. Ale prostě člověk musí jako předpokládat, že za prvý platíme nájem tomu pivovaru, který sám jako o sobě něco na to musí vydělat, že jo. Dáváme tam hromadu prostě šílených věcí, občas používáme jako fakt drahý slady a pak jako nám někdo řekne, že máte to drahý, no. Tak dík, no. Si to nekupuj, no. No a kolik by teda mělo jako stát to pivo správně? Aby jako byli všichni spokojení. Já si myslím, že tak jak to stojí, je to v pořádku, jako no. Za nás jako pivo by nemělo být nápoj na to, si mluvím jako, jsem říkal za nás, ale já si myslím, že snad to je i tvůj názor. Pivo by nemělo být prostě levný nápoj, ze kterého prostě člověk každý den prostě se ožere, to je úplně jako prostě trapný. Jo, úplně mi připadá prostě trapný takový to, když vidím na Facebooku, jak tam lidi, že píšou, že koupil jsem si tady v akci, měli Plzeň nebo já nevím, no cokoliv, prostě něco třeba za 6 korun. Braník 2 litr. Braník prostě a koupí si celou basu a říká to, a říká, jo, dneska večer si dám aspoň 15, ale co to je, jako to ani, není ani na vychutnání si, prostě ten člověk se prostě potřebuje ožrat večer a to není, no, prostě tak jako kultura. Napadlo ještě tam vlastně ta prvotná ještě myšlenka, v té jsme mali 25, takže to bylo fakt jako hrozně naivné. Všechno bylo nejvíc. Teď, kdyby jsme to už, jak bychom našli jinak. No, ale... A udělali byste to znova? To nevím, možná. Těžko. Já si... Nevím, no. Teďka, kdyby jako z ničeho nic, se stejnýma vědomostma, co máme my teďka, ale zrušil by se Crazy Clown a museli bychom jako jít do něčeho znova, tak nechtělo by se mi to. Takže to je zase další případ toho, což můžu potvrdit sám, že když to člověk nikdo nic neví, nebo nezná ten biznis, neví o tom nic, tak pak to zkusí a může to fungovat, ale kdyby věděl, čeho jde, tak to v životě neudělá. Tak vezmeně, no. No to bylo fajn, ale potom už člověk je z toho taky jako vyčerpaný. Ty jsi chtěla něco říct? No, no. Že vlastně to je takové také ty naivné nápady, jak je člověk do toho zanětěný ještě prostě. Tak my jsme chceli vlastně, jako, že to pivo bude jako drahé a schválně jsme chceli, aby bylo drahé, lebo jsme chceli jako trochu nějak jako povýšit tu pivnou kulturu v podstatě vlastně jako... No to zní hrozně debilně, když tak retrospektivně prostě si uvědomujeme asi jako, že to bylo debilné asi, ale hlavně jsme, a kdyby ale... jsme chtěli hlavně dělat třetinkový lahve třeba. Další takový. No, my jsme to jako kvůli tomu jako asi... Protože jsme chtěli, aby to pivo bylo na ochutnávku, ne na to, aby se prostě kalilo prostě... No, že potom člověk zjistí, že musí na to něco i zarobit, no. Jo, a Češi třetinky nekupujou. No, úplně. Samozřejmě. A tak ty plechovky to docela asi jdou dobře, ne? Plechovky. A jsou teda půl litrový samozřejmě. No tak jako tam ona totiž a třetinková plechovka stojí prakticky úplně stejně jako ta půl litrová, takže pochybuji, že ono by to o moc levnější ta třetinka nebyla. Jasně. Ale ten půl litr OK, no. Sice furt jako bych radši tu třetinku, ale ona těch půl litrech jsou větší obrázky. Má hroznou výhodu, ten design to strašně prodává prostě. Já to vidím hlavně tu, jako prostě ty lidé to vidí a prostě jak tuto. Jako. Vedle z nich se zarazí, že za půl litra plechovkového piva zaplatí se 100 korun, ale... Čili je ten vzhled pro to pivo hodně důležitý? Já si myslím, že určitě. 100%. Určitě jako
samozřejmě ten vnitřek je nejdůležitější, ale pokud ten vnitřek vypadá nějak jako blbě, tak si to ten člověk nekoupí. Jako člověk musí počítat s tím, že když to bude stát 100 korun, může to být krásný obal, ale když to někdo napije a bude to hnusné, tak už to tolik ani koupí, takže tam prostě jako... Musíte jít do kůže. Takové očekávání, které musíte dostat. No, přesně tak. Jasně. A ono hlavně vlastně u těchto obalů, tak je tam podle mě důležité to, že to prostě musí udrieť do oka. No. Proč létající pivovar, proč ne kamenej? No tak jako v začátku to bylo jasné, protože my jsme jako začali už na posledním ročníku na vysoké škole, takže tam jako kapitál žiaden. A chceli jsme prostě čo najrychlejšie a najefektívnejšie to prostě s tým začať. No a potom nejak tak sme si uvedomili, že aspoň pre mňa ako je to prostě zbytočne veľa práce navyše, no, asi. A neviem si to úplne predstaviť ako popravde. No. Já jsem si na začátku myslel, že to létající, že to bude lepší, protože jsme jenom dva a tím pádem jako potřebujeme nějak delegovat tu práci jako jinýho, že jo, takže létající pivovar bude dobrý, že to je tam budou ty místní, že jo, který tam můžou jako se starat o to pivo a takový. No, teďka po těch pár letech jsem zjistil, že to jako jednodušší moc není, že jo, protože všechno tam musím dovést, že jo, všechno musím odvést, že jo, prodeje. Všechno prostě děláme ve dvou a ono si jako člověk myslí, že létající pivovar, že no tak vy máte ty pivovary, že jo, tady oni vám to tam všechno udělali, no to není tak jednoduchý, no. Já jsem si stihl za těch pár let jako zničit zdraví a nevím jako jak to bude ještě pokračovat, takže uvidíme, no. No a tak říkáš, že vlastně byste mohli lidi potom mít stabilní pivovar jako kamenej? Že by to byla jako myšlenka, která je diskuzivní. Já si diskuzi. To nemyslím, že by to šlo, protože prostě jako tam musíš prostě konstantně varit velké objemy. Jo. A jako by jsem nechcela prostě skoznout do toho, že bychom začali varit prostě piva, které aby len proto, aby se prodávali, by z toho byl nějaký ekonomický výsledek, co nejlepší. Jako to už potom to ztratí tu myšlenku v podstatě. Nás baví vařit to, co vaříme, prostě jsou to šílené věci a není ten velký pivovar by jako ta kamenný pivovar, jak říká Tina, tam bychom to museli vařit furt a už by se museli vařit třeba i ležák, ježišmarja. Kde se vám vařilo nejlíp a kde nejhůř? Ježiš. A proč? Jestli to chcete říct, ale mě by to docela zajímalo. To mě budeš vědět len ty teda. A nebo to můžeš teda jako jenom obsat, jako nemusíte být konkrétní, ale spíš mě zajímalo, jako co vlastně má vliv na to, jak dobře se vám s tím pivovarem spolupracuje. No, vliv na to má to, že za prvý ty lidi tam jsou féroví, když jako si něco navzájem řekneme, tak to platí. Což jako je věc, která si myslím, jako mezi lidských stazích by měla být jako častá, což bohužel není. Tohle to jako taký samozřejmě musí tam ty piva být v pořádku, že jo, ale to souvisí s tím, že co se řekne, to platí. Ty naše recepty jsou udělané tak, aby tam jako nebyly žádný vady a pokud vyloženě ten člověk, který potom jako s tom pivovaru se o to stará, tak pokud dodrží to, co přesně jako mu řeknu, tak to pivo by mělo být v pořádku. Jo? A pak už jako pak je docela jednoduchý zjistit, že hele, ano, ty si nedodržel tohle a pak je s tímhle tím tohle. Jo? Pak samozřejmě osoba toho sládka nebo sládkový. Jo? Já když tam přijedu a když si s tím člověkem mám co říct, tak je to super, ale pak jsou to zase jako pivovary, kde prostě si tam člověk přijede, jak asi tam sedí, hraje si tam s telefonem, protože tam je spousta, že jo, chvíli, kdy nemá člověk co dělat a teďka se tam na sebe jako koukáte, je to takový jako čau, ahoj. Jo, takže to nějaký, že spolu dáte pivo, pokecáte o kamarádech a je to takový v pohodě. Jo, prostě bohužel občas je takový, no a pak samozřejmě jsou tady pivovary, který nejenom, že jako nedodrží, co řeknou, ale pak jako šíří lži a takový, já nechci jako konkrétně jmenovat, protože prostě šířit nějaký pomluvy nechci, tak jako to udělali oni, ale prostě i s tímhletím jsme se setkali, jo, určitě je to jeden z těch pivorů, který bych jako dal úplně low, byli schopní sám vysmát za to, že je našem pivě vařený u nich pivoru chyba. To bylo úplně jako nejvtipnější, jo. A co to bylo za chybu? To bylo, myslím, diacetyl prostě. Aha, tak to asi nebude úplně vaše chyba z receptury. Úplně moc ne, ještě když tam máme diacetylovou pauzu a všechny ty jako máme to udělané ty recepty fakt tak, aby tam tady ty věci se neobjevovaly. A fakt
co vím, tak zrovna s deacetylem v našem pivech jako fakt problém není. Jo? A teďka přijde do toho pivovaru prvního člověka, co potká, a řekne, vy tam máte chybu, máte tam deacetyl. Aha, a nemáš tu chybu a tím pádem náhodou ty? V tu chvíli se přestal smát ten člověk, no, ale prostě některý ty pivovary prostě jsou ho takový, no. Je to o lidech, je to vždycky o lidech. A nejhorší je práce s lidma. Nejhorší a nejlepší současně. Ano. Co vlastně je podkladem pro to vaření? Jako chápu recepturu, kde máte ty suroviny napsaný, nějaký varní postup. Pochopil jsem, že teda asi i nějaký postup vašení. Co dál? Co ten pivovar má všechno vědět, jako jak to chcete udělat? Stáčí vám to jako třeba i rovnou do těch obalů, a, nebo to se domluvíte ad hoc podle toho, co si kdo objedná? Jak to funguje? No záleží. No. Tady třeba ty plechovky, tak tam si jako proto vozí, jezdí drink to go. Takže ty si stáhnou celý tank, že jo? A většinou to máme tak, že se to stáhne celý do sudu a většinou teda 30-litrových a jede to normálně, co si kdo objedná. No. Někde samozřejmě v nějakých pivovarech mají se lahve, dále lahovačku, tak si tam můžeme aspoň něco nalahovat. Jaké vaše pivo mělo nejvíc alergenů? To je za otázku. To bylo asi to... No počkej, tak buď ten sepijový inkoust, určitě. Ne, tam měl jenom tu sepiju, ale vím, že někde jsem jich chcel jako docela dost, protože... Počkej, nebo to tam byla nejme, nebo co si taky tam bylo... Byly tam samozřejmě věci, ve kterých si je laktóza, že jo, a ten Joker podle mě jako ten má strašně moc zavrání. Tam jsou oříšky, tam je laktóza, je tam, vlastně je tam i mlíko teda. Ale, hele, maximálně 3-4 alergeny tam něčím. Já si nevím vybavit, ale fakt, když si pamatám nějakou festu, jsem písala ty čísla tam do toho. Ale... A to bych tam to hodně. A to může být, že to byly nějaké ty mixy, sojovou omáčku si to začalo dávat, no prostě. Jo, sobová mačka je typická pěnící sada, no. Ale bylo vtipný, že jsme byli v Plzni a na prvním ročníku v Ruštoku, tak tam přišla zrovna hygiena a my jsme tam měli napsaný, že, ty alergeny. Ta chodila u těch, a tam všichni měli tam ten lepek, že jo, a najednou se dostali u nás. Jo. Prostě nás, tam máte napsáno, že tam máte jako, co tam byl ten sepiovin kous, to jsou ryby. Myslím, že jsme tam měli napsáno ryby, měkýši. Měkýši. Vy tam máte napsáno měkýši, tam máte nějakou chybu. Ne, to není chyba, my to máme měkýše, tam je sepě. Aha. Je jako překvapený, že to jako nečekali. Všude čekali ty jedničky, to je pak sedmička. Stalo se vám, že jste uvařili někdy nějaký pivo, který jako už bylo hotový a ty jste říkali, tyhle, to je hrozná blbost, ale jak to prodáme, to je fakt jako dost divný pivo. Pak jste jako se báli, že to bude na tom skladě stát a nikdo se to nekoupí. Stalo se to. Jo? Ne. Já jsem byl spíš překvapený o některých... Takhle. Já jsem byl spíš překvapený u některých piv, že některý piva si ty hospody objednávaly ve velkým, u kterých jsem jako nepředpokládal, že jsem si říkal, že třeba že to je moc velká blbost, nebo že to není úplně moc jako... lákavý třeba podle názvu nebo z těch ingrediencí, co z toho je, a pak naopak u některých piv, u kterých jsem si myslel, jak jsou úplně skvělý a chutný, tak nám pak stály ve skladu a museli, se nám zkazili a museli jsme je vylejvat, jo? Což mě jako hodně mrzelo. Občas je to takový, že fakt člověk má nějakou představu, myslí si, jak je s tímhletím, jako tady dobudeme, tyjo, všechny hospody, všichni nám to budou trhat z rukou, a on jako pak na to koukáš, jak se to kazí, a pak uvaříš něco, ještě to je blbost, to, mě se to ani nechce nabízet, ty vole, to nikdo nebude pít, a najednou aha, OK, vyprodáno. No a jak teda vypadá ten váš jako zákazník typický, co si kupuje vaše pivo? Co má rád a kolik si to třeba kupuje, v jakým obalu, nebo jak to vypadá? Tak jsou to většinou taky zvláštní, ne? Většina lidí... Nie, ono to je ťažko povedať, pretože ja si myslím, že keby sme mali v inej lokalite, tak sa to viac ako nejak špecifikuje ten cieľový zákazník, ktorá sú ľudia väčšinou z okolia, ktorí nemajú na výber. Takže zákazník, co má žízeň. Chápu. Tady v hospodě sú tu zákazníci, co majú žízeň. Ale ako na festival, tak to keď sme tak ako to vidieť trochu, no, že...
Že člověk, který tam přišel hledat gambáč, tak prostě si naše pivo nekoupí. No. No, nevím, jak to říct, jako prostě nějak slušně. A jako nebo... většinou jsou to jako určitě mladší lidi. A, a nejenom to, jsou tam i starší. Ale... Tak já to řeknu trochu jinak. Jaký pivo si u vás zákazník nejčastěji dává? Jako který, třeba tady z toho, co tady máme před sebou, co si jako nejvíc vybere, co je jako nejlepší pecka? To Garizet určitě jednoznačně, to zapadává. A teďka ten Plum Reaper, ten jede teďka jako ve velkém. A Bonstar, no. Bonstar podle názvu samozřejmě, ale i samozřejmě kvůli chuti, že jo, ale tak ten název dělá svoje. A je to, hele, to je jako různý, jo. Zase třeba fanoušci Řezníka, že jo, ty díky tomuhle tomu udělali jako obrovský prodejní artikl, protože uzený pivo se fakt jako blbě prodává samo sobě, ale díky tomu, že právě jsme to dali dohromady s tím Řezníkem, tak se to prodává hodně. Jo, je furt jako se na to ptali, když to právě nebylo, tak se na to furt lidi ptali, jestli to bude znova, že by si rádi dali a z toho Drink to Go nám psali, že jim tam furt lidi píšou, takže je to, my máme tak jako velký rozsah těch zákazníků, že nemůžeme úplně jako říct toho klasického zákazníka, protože jich jako fakt je hodně, je tam víc těch modelů a pro každý pivo třeba jiné, jo. Jaký pivo se vám nejhůř vařilo? Co byl jako největší průser v tom pivovaru? Ježiši, těch bylo, no, už dost vedle. Super, a to hlavně za začátku, no, bo tam ještě prostě jak... Neměli jsme zkušenosti. Zkušenosti ani nic jsme neměli vlastně, takže jsme prostě robili věci, které dnes už si hovorím, že jako nechápám, jak to... Jako třeba nechápu, protože jsme vařili poprvé la kokainu, tak jsme nakoupili, jak jsme objednali ty kolový ořechy právě celý. No, to je tvrdý jako šutr prostě, jo. A teďka jak to jako do toho piva dát, aby to mělo smysl, tak jsme koupili Friedlandu mixer, který pojmenovali po nás. A jaka jsme se to snažili mixovat, že jo, něco s tím udělat, aby... To vůbec nešlo, no, hlavně ten horelin, tak ten mixer celý čas. A nakonec jim potom to upchalo ty trubky, no. No, pak jsme zase jsme do nějakého piva dali tak moc ovoce, že to pak nešlo stočit, že jo, a takový... Takže to se pak člověk naučí, že zjistí, že musí jako schánět už spíš ty pirečka. No právě, no, my jsme to na začátku, já vůbec nechápu, že to byly za ně zmysly, jsme koupili 300 kg pomarančů prostě. A pak jste to tak loupali. Jo, tak jsem si tady, jsme to tady rozpojili. Rukavice oranžový ještě 3 týdny potom, jo? Jako fakt, jako do 6 do rána, no, to bylo. Já jsem vlastně tehda, to bylo vařený v Jungbergu, což je hodina a půl cesty odsaď, jo. A já jsem šel spát, na začátku jsem to jako odštěňoval ty pomeranče, jako já jsem tomu, že druhý den mě čekaly 4 cesty vlastně tady tyhle, protože jsem se ještě odvážel tam zostat pivo a donést tam ten juice. Tak jsem musel šel spát, jsem přišel, oni to teprve dodělávali vlastně, že jo. Bylo super, bomba. Všude pomeranče, všude tady byly cítit pomeranče. No ale myslím, že to olupat těch 300 kg a potom odštěvnit ještě celé. Já jsem zničil několik odštěvňovačů. Aha, takže to je jeden z důvod, proč jsou ty piva tak drahý. Jo, ty odštěvňovače se musí prostě zaplatit, chápu. Úplně zmysel prostě jako. Jo, nebo jsme tady koupili prostě 100 kg černýho rybízu ostružiny. Byli zmrazený. V bedničkách normálně. Zmražený. Vražený. Zmražený. A potřebovali jsme z toho udělat pyré. Nejspolehlivější nástroj byl mlýnek na maso. Protože ten schořel a ten na tom mlýnku na maso jsem namlel asi 30 kg. Zmrazeného ovoce. To, jako fakt to nebylo nic příjemného. A pak se tady střídali právě ty mixery, jak jsme tam museli ještě nějak jako zalejvat vodou, aby se tam vůbec se tam udělala dole nějaký gelato, tyjo, že jo. Nahoře tam byly furt ty zmrzlý věci. No a pak jsem jako... Něco, někdo ještě bude pít, když to očuvalo. Vtipný je, že když jsme to jako konečně dodrtili a přivezli jsme to do toho pivovaru, aby jsme tam uvařili těch 20 hektolitrů, tak ty kvasnice měly z toho ovoce takovou radost a takovou party, že 700 litrů nám vyletělo z toho piva ven a zbylo nám tam jako, všude v tom pivoru měli tak, jako, že, takovou krásnou růžovou vodu všude, pěnu teda, všude prostě zasraný pivovar. My o 700 litrů piva míň, samozřejmě nás stálo úplně stejnou částku, že jo. Jsme měli, tehdy jsme neplatili za litr, ale vyloženě za tank.
A jsem říkal, ježiši, skvělý, tak jsme právě prodělali, takže jsme právě neviděli vůbec nic a měli jsme s tím hromadu práce. Jo. No, to jsi měl trochu připomněl, že na to úplně jako jsem odpověď vlastně nedostal, jestli teda jako ten pivovar na stole je nebo není. Nemyslím třeba teď, myslím třeba za 5 let, za 10 let. Je to takový, osciluje to mezi ano a ne. Na jednu stranu je tady strašně moc jako pro, že by bylo dobrý ten pivovar mít. Na druhou stranu je tady jako strašně moc ne, že ty vole, a teďka ještě lidi schánět na to, že jo, teďka to bude trvat ta investice, teďka se hne. Když si představím všechnu tu práci, a hlavně ty úřady teda. Hlavně ty úřady, to je jedno obrovský ne, který jako bych jako, který nechci prostě jako řešit. Čili kdyby tady někdo přišel, dal ti tady na stůl 20 milionů, řekl, vyřídím za to všechny úřady a tady máš 15 zaměstnanců, tak ty bys řekl, fajn, tak jdeme do toho, jo. Tak to ne, zase. To se asi nestane, takže... ne, jako zase myslím, že 15 zaměstnanců je zbytečný, ale na druhou stranu, kdyby jako někdo přišel a řekl a měl nějakou jako normální nabídku, ne, že tady máš 15 milionů a... Dokud někdo taky je, tak klidně může. Jo, to budeme jako rádi. Pokud se nějaký investor, hele, asi bychom jako po nějakým přemýšlení do toho šli. Jo, ale nějak aktivně investora nehledáme. A na druhou stranu se bojím, jako, jak, aby jsme pak jako neodešli úplně bez pivovaru. Ale zase já mám jako strašně malou důvěru v lidi, jo, takže to je takový... Proč jste si otevřeli hospodu? Není tam další starost navíc? Je, no. Chceš vědět pravdu, alebo... No tak samozřejmě chci vědět pravdu. Může to být to sluníčkový, ale já bych chtěl teda jako radši tu reálnou tvář. Nic není, prostě špatný. Jako... Hotovo, prostě tak to bylo, prostě se urobili nějaké velmi zlé rozhodnutia. Mm-hmm. Velmi ekonomického charakteru v začátku, když jsme začínali. No a mali jsme hromadu piva na skladě, které se nedalo někam prenať. A pivovar, o kterém jste mluvil, že jste nám vysmívali. No počkej. A proto jste se otevřel hospodu, že jste vysmívali? Tam jsme vařili tu hromadu piva, víš. Jo, takhle. No a vlastně my jsme se přestěhovali z Brna do Prahy. Vtedy, jak se to začalo tak lámat a jsem právě rozmýšlel, co budeme robiť pro Boha, protože to nemůžeme vylít, jako musíme to nějak zaplatit a tak dále. No my zaprestili hneď ako kúsok odtiaľ a sme jazdili proste do obchodu, sme videli to na prázdny priestor, tak mi napadlo, že proste tak si otvoríme hospodu a vyčapujeme to tak, no. Predáme to tak, to je fakt ako... Zajímavý nápad! Tak sme to otevřeli kvôli tomu, aby sme mohli prodať pivo. Fakt, to bolo prvotní téno. Okej, tak ste pak prodali to pivo a co potom? Tak ste řekli, no tak asi to funguje, tak budeme ako pračovať. Fungovalo to, no. Potom sme zase začali ako nejaké nové obzory objevať. Začali s tými burgerami proste, čo som dovtedy nevedela, že vôbec ako nejak ako... Mimochodem, ty sú super, na ty určite přijete do Prahy. Pod Harfou 68? Ano. Jo. A on ví, Honza ví. On má z Brna vychytaný ty chuťový buňky a že ví, co je dobrý, co je špatný, takže... Přesně jak říkáš. No, celkově je problém v hospodách a to, jako celkově té republice takový, to ještě převládá prostě z dob komunismu asi, že si lidi myslí, že práce nic nestojí, mi tak připadá. Když, jak posloucháš okolo, že no, tak ten cud stál 2400 a oni nám teďka po nás 50 korun za to pivo, prostě tak. Ale teď jde o to, že je hospoda. Hospoda není na prodej produktů, hospoda je služba. Jo? Ten člověk si neplatí to, že to pivo, ale ten člověk si platí to, že mu někdo nanese a pak po něm uklidí prostě. A to, že někde sedí už. Jo, někde sedí, umyje se to po něm a všechny tady tyhle ty věci. Za tohle to ten člověk platí. A ne, za pivo, to ty lidi nechápu podle mě úplně ještě. No. No to... Veľakrát se mi tu stalo prostě, že přišli lidé a fotili si tu, že stojí vlastně pivo 100 korun, že to nemohli uverit, že to v životě ještě neviděli a poslali to svým známým, že to prostě jako absurdné. Vy je poslal do Belgie. Co chystáte na Vánoce a obecně do blízké budoucnosti? Hele, teďka novinka, co chystáme, to bude lívancový ale, lívancový kyseláč. Když si představíš, představ si, že si ráno staneš, uděláš si k snídani lívance, pak nějaký ty nadýchaný, si na to čerstvý jahody, banán, zaléješ to tím javorovým sirupem. A jak to sebe hážeš. Slaninu taky nebo bez slaniny? Na to slaninu jsem přemýšlel. Přemýšlel jsem, že bychom tam dali i tu slaninu.
Na druhou stranu v těch lívancích už samo, ty lívance sami o sobě jsou mastný a nerad bych, jako, aby to pivo bylo úplně jako mega mastný, ono to pak nepení, že jo? Takže furt člověk musí tady těma maličkostma přemýšlet, no. Ale slaninu jako furt ještě přemýšlím, bych ji tam rád dal, jako. Popřemýšlíme ještě nad tím, ještě máme čas. No a teďka prostě místo toho, aby si tady tohoto všechno dal, tak bych byl rád, aby si si jenom otevřel pivo a hodil to do sebe. Takže lívance v tom pivě budou jahody, banány, javorový sirup a možná i ta slanina, to ještě uvidíme. Takže typické snídaňové pivo. Typické snídaňové pivo. My těch snídaňových jsme už pár dělali, že jo. Měli jsme ten Vladimir Gisela, že jo, jako vyproštiváka, dělali jsme stout s vlaskýma ořechama a kaštanovým medem. To i po něj breakfast. Jo, breakfast i po, kde byl bílý jogurt, bylo tam mysli, pak taky to liofilizovaný ovoce, co dáváš do toho mysli, že jo, takže tady tyhle ty věci jsme tam dávali. Vlastně úplně snídaňový set, no. Jak my rádi děláme, jaký, nás baví takovéhle jako akce, který se normálně jako nedělají. Tady tohoto byla třeba akce s Beer Geekem, jsme vyloženě udělali snídaní s Crazy Clownem. Prostě otevřeme ráno Beer Geek a pojďme prostě si dát pivo ráno. K tomu ještě byla anglická snídaně, k tomu ty piva. A v 9 ráno byl narvaný Beer Geek, úplně celý. A o 10. si našel. O 10. To je hezký plán na víkend. To bylo skvělý, my jsme tam jako docela velká parta, když jsme dvěma taxíkama jeli potom někam na oběd nějaký vietnamský restaurace, jsme tam byli všichni ožralí. To si dám, je obrovský stůl naplněný, jam, jo. Ten z nás musel mít radost. Kdybyste byli pivo, jaký byste byli pivo? Kdo bychom vás našli, bylo by to v hospodě, v pivotéce, jaký by to byl druh piva? Přesně tohle pivo bys byl, jo? Jo, to je moje oblíbení. New World Order. Slaný, karamelový. Čekáš něco jiného, on se z toho vyklubuje něco jiného. Čekáš nějaký sladký stautík, že jo, on je to slaný. Jo. Slaný stautík, super. V tom jsi se našel. V tom jsem se našel. A hlavně bych byl jako tak jako v tom v té lední, nebyl bych hospodě, ale někde v lednici tam schovaný, byl bych tam poslední v té řadě. Prošlej, zkažený, to možná taky, ale byl bych tam sám a, nikdy, a s někým bych se nebavil. Taký solitér tam chudáček tam sedí. Tino? Já jsem pána pan staro, to je divné. Jo. Trochu. Ne, určitě bych chtěla být plechouke, no. Kdyby jsem byla pivo. Pivo plechouke. Mhm. Dobře. Tak jo, ještě něco, co byste chtěli závěrem říct? Jo, prosím vás lidi, nekupujte si pivo kvůli tomu, abyste se ožrali, ale kupujte si ho kvůli tomu, abyste si ho ochutnali a napili jste a užili si ten zážitek. A tak to můžu aj oboje, ne? Říkal jsem to už předtím. No samozřejmě můžu aj oboje, ale aby nebyla priorita to kupovat kvůli chlastání. Ale já totiž, když jsem ještě pil, teda už já teďka jako moc nepiju, ale když jsem ještě pil, tak jsem se primárně snažil opít tím, co mi chutná. A ne tím, čím se jako prostě ožeru jenom. No. To si myslím, že člověk by jako nad tím měl přemýšlet takhle. Nebo prostě do sebe lejt nějakou vodku za 40, to ani daň vlastně z těch 40 korun. Za 80 korun flašku, když si můžu koupit flašku za litra třeba, ale by to chutnalo dobře, že jo. Nebudu si tady kupovat nějaký hnusný absint. Ne, já ještě to řeknu, ještě nebudu si kupovat nějaký hnusný absint, kde jsou barviva, ale koupím si dobrý žufánku v absint, že jo, třeba, takže tak nějak prostě člověk musí vědět, co má pít a jak si užívat život, tak. No, já jsem ještě toto chtěla k závěru, že mě strašně překvapilo, jak vyšly ty mystery packy, co jsme mali. Teda nevím, či mám do toho zasvěcovat, alebo ne. No, prosím. Tak to byli jsme dost už na pokraji toho, že to vyzeralo tak, že skončíme, no. Čo ještě momentálně furt si myslím, že ještě úplně není von z hry, bohužel. Ale jediná možnost a byla ta, že zkusíme prostě urobiť ty mystery packy s plechovkami. A fungovalo to tak, že vlastně lidé si to predobjednali dopredu.
čekali jsme, že se predá určité množstvo a potom jsme mohli začít varit. Protože jsme se dostali do situace, kdy už prostě jsme nemohli se pohnout ďalej. Jako. Čím takto premostím, čím bych chtěla teda každému poděkovat, protože mě strašně prekvapil ten obrovský zájem, co to byl, a já jsem fakt nečekala, že tolik lidí vlastně jako nás podporí. A bych chtěla tým lidem poděkovat za to, že prostě jako tu může být znovu a že můžeme dělat fungovat. Super, tak jo, takže Týna, Kuba z pivovaru Crazy Clown. Přátelem. A Honza. Honza z osobností piva. Přátelé, moc děkuji za sledování. Sledujte nás samozřejmě tady na YouTube nebo na všech sociálních sítích a na podcastových médiích. Jsme taktéž k dispozici. Díky moc a budu se těšit příště. Děkujeme. Co sběratelé? Tak je to drje do oka. Sběratelé udírají do oka spíš nás. Ne? To je prostě to je jedno velký téma, o kterým bychom se mohli bavit celý den. Že? Tak zkusme to zkrátit třeba na 5 minut. Tácky etikety, to je... Sběratelé velmi nejde po těch plechovkách. Ne? Nezajímá je to, protože to nebyl by z toho odlepit, že? No právě. A my jsme taky naštěstí jako na... Tím, jak jsme dost jako je ignorovali a kašlali na ně, tak naštěstí jako někteří už se třeba jako naučili, že nám nemají volat nebo tak. Ale furt jsou tady takový, který prostě to zkoušej, který já prostě nemám rád, že tak já sice jako podnikatel nevím jako pořádně, co je sobota, neděle, vzhledem tomu, že prostě máme otevřenou hospodě sobotu, neděli, že jo, takže chodíme na nákupy o víkendech a něco děláme. Ale i tak prostě to máme rozdělené, takže je OK, od pondělí do pátka musím být u telefonu, kdyby někdo volal, něco řešil, o víkendu prostě tady tyhle ty věci něco neřeší, bude všude zavřeno a firmy mají zavřeno, nikdo nepracuje. A potom neděli ráno, když se člověk probudí, říká si, že to je dneska je neděle, pěkný den, nikdo nebude otravovat, a pak mu volá nějaký prostě idiot, který prostě člověk to vezme. Dobrý, já jsem z Olomouce. Říkám, OK, OK. Já bych chtěl nějaký vaše etikety. Říkám, prosím vás, je neděle ráno. Já jako, volejte mi třeba jako ve všechny den nebo tak, já sám jako v neděli ráno. No to je jedno, já chci etikety. Jako by nějaký jako omlouvání se nic, to u nich jako neplatí žádný, prosím vás, děkuju, ne, oni jsou nasraný, furt neohrázně na něco, prostě furt si myslí, že to děláme pro ně, ale já bych vám všem chtěl skázat, my jsme to pivo začali vařit kvůli pivu, ne kvůli tomu, aby se nám prodávaly etikety, nebo potácky prostě, tohle to není náš biznis, my potácky jsou na to, abych na to mohl dát skleničku prostě, aby se ten tácek rozbil a hodil jsem ho do koše, ne, na to, abych to někomu tady tyho posílal. Já mě se nechce chodit na poštu kvůli prostě etiketám a potázkům prostě. Proč? Mám spoustu jiný práce, že jo? Mně tady byl nějaký týpek, který se ožel jako prase a tady nadával. Já jsem tady zrovna nebyl, byla tady Tina. A nadával prostě, že si přišel pro tácky, co máme, co byli v tom ktulupaku prostě. A u kterých jsme jednoznačně řekli, že ty tásky dostanou jenom lidi, kteří si objednali ten ktulupek. No a on začal nadávat samozřejmě, on tady dělal bordel, všem tady nadával, vykřikoval, že proč jako mluví mým jménem, i když jako majitele jsme oba dva, takže máme oba dva jako úplně stejný váhu slova, že jo, v tomhle tom. A prostě byl uražený ten člověk, fakt byl uražený, že to od nás nedostal. Jo, a že prostě, jak si to můžeme dovolit, no, proč bychom si to nemohli dovolit, jo, to je to úplně naše věc, prostě, my nechceme, aby si na ty tácky, prostě, vyrovnej se s tím, jak chceš, měl si skoupit balíček, že jo.